řidiči pod vlivem a ministerstvo dopravy řeší, co s tím. Navíc už od zítřka bude za jízdu v opilosti hrozit jenom pokuta. Umožňuje to nový trestní zákoník. Jsme se dozvěděli, že jezdíte a přitom jste požil nějaký alkohol. Hovno, pane! Ne, slyšeli jste to, co řekl on, jo? 5 000 nehod, to je letošní výsledek alkoholu za volantem. Někteří viníci dokonce nikdy neměli řidičský průkaz. Místo mnohem přísnějších trestů, jak by každý logicky očekával, jim nový zákoník nabízí beztrestnost. Já si myslím, že by měly být ještě naopak větší tresty, než jsou doteďka. Kde se tady vzal sráči? Nadýchal 0,22 promile alkoholu v dechu. 0,22, no nic jsem neměl, nemohl jsem mít nic. Jednoduchá matematika. Jestliže každou třetí nehodu zaviní řidiči pod vlivem, tak je jasné, že 2 ze 3 nehod logicky musí zavinit řidiči střízliví. A to je zatraceně hodně. Co říkáte tomu, že vlastně 2/3 nehod zaviní řidiči střízliví? No už by konečně někdo ty střízlivé řidiče měl vyhnat ze silnic, protože jak si překáží těm ožralým, že? Z Plzně Miroslav